Onemocnění meningokokem je velmi nebezpečné a velmi zákeřné onemocnění. Má velmi rychlý průběh, během několika hodin člověka z plného zdraví těžce poškodit nebo dokonce i usmrtit. Ležel v posteli skoro v bezvědomí, měl ty skvrny po těle, strašná bezmoc. Pak ho odvezli na pražskou Bulovku, no a tam za 3 dny zemřel. Léčba má být zahájena v podstatě bezodkladně, respektive do několika málo, řekněme 30 minut až 1 hodiny po zjištění těch akutních příznaků.